Zase by u dalšího videa, dneska je to zase Minecraft. Mám tady bunker, který jsem si já postavil. Takhle. Tak, jsme tady dole. Tady vizíní, to už znáte z mých Minecraftových videí, kde mám takto vizíní. Tady jsou dveře, které jsou úplně kouknu. Daný, ale tak je to takový skvělý. Tady je důma, tady jsou prostě různý věci. Jo. Já děkuju Benčem, si to musím prostě. No speed, when out, they went flying or swimming. Pusu vykupuje rychlejší a tohle zase zbije tak na dvě rány. No, když mám taky mluva, některý můžu, tak pozově za jednu ránu. To je velmi, velmi užitečná věc. Dám to si. Já nežiju. Jo, vy pozivíte na dvě, no. Mají hrány a... Nežiju se zpomně malý, ale... Ne, nemůžu. Šupe. No a poukazujte na jeden hit. To je deský mod. To je zase dovnitř. Já tady ty bugy mám rád, fakt. O je, se držím celé dvě seně. Důst, tak jako ani to. Myslím, že sítí jenom tady ta část, pak jenom tady dole. No a pak jenom tady. Je to více i podzemí, takže... Jo. No, já tady mám tolik těch mobů. Jo, ty mají jen na jednu ránu. Zbijete. Několik oni mají žlutou, ale zbijete prostě na jednu ránu. No, nejsi nic, že to je jako pavouk. Vidíte, že jsem to tady ten. Sveka. Já můžu pustit. Té, já můžu chodit rychle. Sorry. Protože jako můžu víc, ne? Není co za schopnost. Si žádnou. Já jsem z tohle. Fiery může. Vypadaj. Jezdní to za ten, co jsem žil. Jo, tohle by bylo z tady toho mojí kluče. Vím, co ještě já zvědím. To run.